Ahoj, já jsem Dan z cestovní kanceláře Katu a zdravím vás z Nepálu. Rozhodl jsem se, že bych vám rád představil náš nový zájezd do Himaláje, a to náročnější turistiku okolo 8000, která se jmenuje Manaslu. Manaslu Circuit je trek kolem 8. nejvyšší hory světa, Manaslu, která měří 8163 metrů nad mořem. A v našem podání jde zhruba o 100-kilometrovou trasu, která vás provede od subtropických lesů a horských vesnic až do drsného vysokohorského prostředí. Naše putování trvá 8 dní. Oproti klasickým okruhům se totiž snažíme co nejvíc vyhnout úsekům, kdy se jde po silnici. Vrcholem celé výpravy je přechod sedla Larkia La v nadmořské výšce 5106 metrů. Trek je fyzicky náročný, ale odměnou je naprosto výjimečný zážitek. A po návratu z hor nás čeká ještě odpočinek v Národním parku Chitwan. Tak se pojďme podívat, jak to celé probíhá. Přiletíme do hlavního města Nepálu, do Katmandu. Tady si po letu odpočineme, případně ještě dokoupíme poslední vybavení nebo zásoby a další den vyrazíme soukromým transferem na začátek treku. Čeká nás dlouhý, ale zajímavý přejezd do vesnice Jagat, která leží ve výšce 1320 metrů. Cesta podle podmínek trvá přibližně 8 až 12 hodin. Tady už přespíme a další den ráno začíná samotný trek. Po celou dobu treku nás bude doprovázet místní nepálský průvodce a je možné si také pronajmout nosiče. Během treku spíme v místních horských ubytovnách, takzvaných tea housech. Nespíme ve stanech, ale je potřeba vlastní spacák. Většinou jsou pokoje po dvou, někde je sprcha a toaleta soukromá, někde jinde sdílená. V ceně zájezdu je během treku plná penze, takže jídlo řešit nemusíte, stačí si vzít oblíbené svačinky. První den treku nás čeká delší, ale krásný pochod údolím řeky Budi Gandaki. Nejdřív půjdeme po prašné cestě pro motocykly, pak už ale pokračujeme po klasické pěšině. Cestou míjíme horské vesnice, karavany mul a postupně se dostáváme hlouběji do odlehlejších částí Manaslu. Nocujeme ve vesnici Deng ve výšce 2150 metrů. Tento den měří asi 18,5 km a nastoupáme asi 1200 metrů. Druhý den treku pokračujeme do vesnice Namrung. Většina trasy vede lesem, ale ke konci se krajina začíná trošku otevírat a je cítit, že stoupáme do vyšších poloh. Dnes ujdeme zhruba 17 km a dostaneme se do výšky 2680 metrů. Nastoupáme asi 1400 metrů. Ahoj, já vás zdravím z Nepálu, teď jsme na okruhu Manaslu ve vesničce Namrung. Je to náš třetí den, pro vás to bude nejspíš druhý den, ale jdem se podívat tady na ubytování, co tu máme, protože je docela fajn. Tak pojďte. Jednoduchá veranda, tady máme krásný čistý 2 postele, dřevěné stěny, tenký, ano, bude se možná trošku foukat, ale v noci nebude úplná zima, takže v pohodě. Máme tu zásuvku, světlo, odkladací stolek, věšáky dokonce a pak i koupelnu. Pojďte se podívat do koupelny. Máme evropskou toaletu, což je perfektní, zrcadlo a sprchu. Sprcha je teda studená, teplá sprcha stojí za 3 minuty 350 rupí, což je v přepočtu málo. Přesně asi třeba 50 korun, jestli si to typnu tak nějak. Asi 50 korun za sprchu. No, a takhle si tady žijem. Třetí den treku je zlomový. Při obědě ve vesnici Lho totiž poprvé spatříme při dobrém počasí samotné Manaslu. 8000, kolem které celý trek obchází. Odtud už vegetace začíná řídnout a s každým metrem se otevírají další a další výhledy na mohutné himalajské štíty. Naším dnešním cílem je Samagon ve výšce 3560 metrů. Odtud už je vidět krom Manaslu také řada okolních hor, které dosahují 6 až 7000 metrů. Celý den měří asi 17 km a je to první etapa, kdy začneme pořádně cítit vysokou nadmořskou výšku.
Během dne nastoupáme asi 1200 metrů. V osadě Samagon zůstáváme 2 noci. Čeká nás aklimatizační výlet směrem k Manáslu Basecampu, který leží ve výšce 4830 metrů. Batohy necháme na ubytování a nalehko vyrazíme vzhůru. Cílem nemusí být dojít přímo až k Basecampu. Důležité je vystoupat několik set výškových metrů nahoru a pak se vrátit zpět na noc níže. Právě toto je jeden z klíčových principů aklimatizace. Odměnou dnešního dne jsou fantastické výhledy a v závěru i pohled na ledovec Manáslu. Další den pokračujeme krásným otevřeným údolím do vesnice Samdo ve výšce 3880 metrů. To už je krátký den, zhruba 8 km s převýšením asi 400 metrů, takže máme čas i sílu na další aklimatizační výstup. Buď se projdeme směrem k tibetským hranicím, nebo zkusíme vystoupat na horu Samdo Peak, která už přesahuje 5000 metrů. 6. den treku pokračujeme do Dharmasaly, jednoduché osady ve výšce 4460 metrů. Samotná etapa je krátká, má asi 6 km a nastoupáme 650 metrů. Slouží hlavně k tomu, abychom se přiblížili pod sedlo Larkia La. Dharmasala je jednoduché horské zázemí, kde už člověk opravdu cítí, že je vysoko. Odpoledne při dobrém počasí ještě vystoupáme kousek nad ubytování a pak jdeme brzy spát. Další den totiž vstáváme už okolo 3. hodiny raní. Dnešní den je vrcholem celé výpravy. Vyrážíme za tmy, většinou kolem 4. hodiny ráno, směrem k sedlu Larkia La v 5106 metrech nad mořem. Pokud jsou dobré podmínky, trvá výstup asi 4 hodiny, ale počasí se v těchto výškách snadno mění a někdy může postup komplikovat sníh nebo silný vítr. Tak co, jak se cítíš? Jsme v nejvyšším bodě treku okolo Manáslu, tu se jmenuje Larke Pass, je to 5106 metrů nad mořem. Jsem naprosto zničený, v životě jsem nešel nic horšího a teď mám pocit, že už v životě nechci nikam chodit. Ale ne, jako je to krásný, počasí nám nakonec dopřálo, vstávali jsme ve 3 ráno, teď je 9, je tady krásně, den je před náma a bolest hlavy. Bolest hlavy odezní, ale zážitky ty zůstanou. Takže tak. Ze sedla pak dlouze sestupujeme dolů přes Pedy až do osady Bimtang ve výšce 3700 metrů. Celý den měří asi 15,5 km a čeká nás 600 metrů nahoru a necelých 1500 metrů dolů. Po takovém dni si odpočinek v Bimtangu člověk opravdu zaslouží. V horách ale vždy rozhoduje počasí a bezpečnost. Pokud by byly podmínky špatné, je potřeba plán přizpůsobit situaci. Poslední den treku už je výrazně příjemnější. S každým sestoupeným metrem se zlepšuje dýchání i celkový pocit fyzické kondice. Dopoledne se rozloučíme s masivem Manáslu a odpoledne dojdeme do Tilše, osady, odkud se soukromým jeepem přesuneme do městečka Besisahar, kde strávíme noc. Po noclehu v civilizaci nás čeká cesta do Národního parku Chitwan na hranicích s Indií. Strávíme tu celkem 3 dny a 2 noci. Projedeme se jeepem a poplujeme na kánoji. Spatřit můžeme divoké slony, nosorožce, krokodýly, gaviály a mnoho druhů ptactva. Zpestřením bude také ukázka tanců lokální etnické skupiny Taru. Z Chitwanu se vracíme zpět do Katmandu. Poslední den si můžeme individuálně projít město a navštívit třeba turistickou čtvrť Tamil, náměstí Durbar nebo velkou Budhovu stůpu. Pak už nás čeká odlet domů.
Pojďme si to shrnout. Okruh okolo Manáslu je v našem podání 8denní trek dlouhý okolo 100 km, který vede kolem 8. nejvyšší hory světa. Nejvyšším bodem programu je sedlo Larkia ve výšce 5106 metrů. Čekají nás hluboká údolí, horské vesnice, buddhistická kultura, teahousey, postupná aklimatizace, výstup k Manáslu Basecampu i přechod vysokohorského sedla. Během treku spíme v teahousech. V ceně je plná penze a po celou dobu nás doprovází nepálský průvodce. Za příplatek je možné si najmout i nosiče. Budete potřebovat hlavně prochozené trekové boty, teplé vrstvy, nepromokavou bundu a kalhoty, spacák, čelovku, trekové hole a další vybavení do vysokých hor. Část věcí lze případně dokoupit i v Nepálu. Kompletní doporučení toho, co si na trek zabalit, najdete na našich webových stránkách. Pokud máte k zájezdu nějaké dotazy, tak neváhejte a volejte nebo pište. Moc rádi vám na všechno odpovíme. Tak jo, uvidíme se v Nepálu.